Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já bych vás ráda přivítala na dnešní debatě pod názvem Všichni tady umřeme, kterou pořádá Socialistická solidarita, což je organizace, která prosazuje nahrazení kapitalistického režimu samosprávným socialismem zdola. No a jak už název napovídá, dnešní téma bohužel nebude úplně veselé. Klimatická krize už dnes ohrožuje životy miliony lidí na celé planetě, zejména však zemí globálního jihu, kde výkyvy počasí ohrožují dodávky vody i potravin a klimatické katastrofy ničí životy. Klimatická krize způsobuje a i v budoucnu bude způsobovat, že se ze svých domovů budou muset stěhovat desítky milionů lidí. Budoucí nestabilitě musíme čelit již dnes, a to tím, že budeme hledat alternativu k současnému ekonomickému systému, založenému na maximálním růstu a zisku za každou cenu. Co víc, během několika málo následujících desetiletí hrozí úplné vyhynutí nejméně 1 milionu živočišných a rostlinných druhů. Tempo vymírání je dnes nejrychlejší za poslední 10 milionů let a stále se zvyšuje. Nastal zjev je známý jako 6. masové vymírání. Bezprostředních příčin vymírání je několik, všechny však souvisí s ekonomickým a demografickým vývojem společnosti. Předejít nejhorší ekologické katastrofy v dějinách lidstva je možné jedině s techní ochranou přírody, která je však podmíněna mocnou regulací ekonomiky a technologickou a organizační transformací celých ekonomických odvětví. O tom všem budou diskutovat naši dnešní hosté, Radek Kubala a Vítězslav Lamač, které tímto vítám. Radek Kubala je kampaněr a výzkumník organizace RESET, který dříve pracoval jako klimatický reportér deníku Referendum. RESET je platforma, která usiluje o ekonomickou transformaci, přičemž nová ekonomika by měla být ekologická, sociální a demokratická. Vítězslav Lamač je člen Socialistické solidarity a dlouhodobě se zabývá problematikou klimatické a obecně ekologické krize vůbec. Jinak ještě pár slov k programu. Nejprve dostanou prostor oba řečníci, kteří přednesou svoje příspěvky, každý asi o délce půl hodiny. Následně dostanou prostor na sebe vzájemně reagovat a potom přijde čas na otázky, včetně otázek z publika. Takže vážení diváci, pokud budete mít na naše hosty jakékoliv dotazy, vůbec je neváhejte napsat do komentářů. No. To bude z mé strany pro tuhle chvíli asi všechno a předala bych slovo Radkovi Kubalovi. Takže ahoj, já moc děkuju za pozvání a všem přeju hezký páteční večer, už máme jaro, tak snad bude i pěkný víkend. Já vlastně, když jsem přemýšlel nad tím tématem, jak je to zarámováno, všichni tady umřem, tak mám potřebu na začátek říct, že vlastně bych chtěl tím svým příspěvkem vzbudit naději, že tady všichni neumřem, ale že to může dopadnout i dobře a doufám, že se mi to během toho povede. Když jsem nějak jako přemýšlel nad tím, jak to pojmout, tak jsem si vlastně vyhledával nějaké čísla vlastně nějaké oficiální statistiky o jako úmrtích spojených s klimatickou krizí a tak podobně a zjistil jsem, že Světová zdravotnická organizace WHO eviduje vlastně každoročně 150 tisíc předčasných úmrtí ročně z důvodu klimatické krize. Ono to číslo se vlastně mi přišlo už, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem nad ním jako přemýšlel, že není moc velké a zajímal jsem se o to, jak vlastně se to počítá. A viděl jsem, že vlastně už tohle číslo podléhá nějaké vlastně jako kritice vědecké už tím, že jako spoustu věcí nezahrnuje. A když například vezmeme jinou studii Světové zdravotnické organizace, která teďka vyšla nedávno a docela vzbudila ohlas, že vlastně z důvodu znečištěného ovzduší, na jako problému spojeným prostě s kvalitou ovzduší ročně po celém světě zemře 7 milionů lidí předčasně každý rok. A vlastně dáme si to vlastně do kontextu toho, že znečištěné ovzduší souvisí do velké míry i s příčinama klimatické krize, jako je spalování fosilních paliv, prostě nadměrný automobilismus a tak dále, tak vlastně se dostáváme už k trochu k jiným číslům a vlastně i ty
ty vlastně jako věci, kteří kritizují tu oficiální statistiku, tak vlastně říkají, že to jako nezapočítává spoustu jako dalších elementů. Nicméně to oficiální číslo i pro roky 2030 a 2050 prostě zdravotnické organizace, které by jako mělo být jako přímo spojeno s klimatickou krizí, tak je, že by měl jako se zvýšit nárůst vlastně na minimálně 250 tisíc ročně smrtí spojených mezi těmi let 2030-2050. Ale říkám, je to zase ta oficiální statistika. Nicméně, když vlastně odhlédnu tady od těch čísel, tak je potřeba říct, že vlastně ta klimatická krize představuje nějaké jako významné riziko pro nás všechny a pro všechny a vlastně vůbec pro jako kvalitu a vůbec pro celý život na planetě. Bavíme se o tom, že podle těch vědeckých studií, ať už se bavíme o mezivládním panelu OSN o změnách klimatu, který vydává zprávy a teď v létě bude vydávat novou zprávu vlastně, na kterou jsem taky zvědavý, ale i o některých věcích, kteří vlastně ji kritizují, a ten mezivládní panel OSN pro změny klimatu, že je hodně konzervativní a že vlastně jako podceňuje ty rizika, tak vlastně hrozí v tom následujícím století nebo příštích, dejme tomu 30-50 letech, hrozí vlastně jako absolutně nějaký jako kolaps vlastně ekosystému a společnosti a v současnosti i podle jako závazku států, které si dali vlastně v rámci Pařížské dohody na snižování emisí, tak směřujeme vlastně k oteplení planety k nějakým jako 3 stupňům Celsia, což je hodně jako krizová záležitost. V současnosti se nacházíme na nějakých 1,1 stupň Celsia a už vidíme, že to jako má významné dopady. A vlastně ty závazky, které navíc jako ještě není jisté, že všichni splní, tak pokud by, tak při jejich součtu by stále směřujeme k nějakému jako 3 stupňům Celsia. Co je důležité říct, co jsem chtěl tady vnést, je perspektiva vlastně nějaká jako globální spravedlnosti, že vlastně když pro nás tady stále nějaká jako otázka úmrtí spojených s klimatickou krizí není vlastně nějak aktuální, byť vlastně například za ně můžeme považovat u nás i úmrtí spojená třeba s nadměrným vedrem, které třeba provázelo poslední léta, nebo poslední roky léta provázely vlastně jako nadměrné teploty a s tím jsou taky spojené jako nějaká jako úmrtí. Takže se dá počítat, ale pořád je to jako věc, která je nesrovnatelná vlastně s tím, co se už vlastně v dnešních dnech děje v zemi globálního jihu, kde vlastně takovým významným příkladem může být Indie, kde s tamnějším suchem se spojuje, různé studie ukazují, že vlastně s tamnějším suchem, které je v Indii poměrně výrazné a rok od roku se zhoršuje, tak je spojeno nějakých 100 000 úmrtí ročně. A to ať už vlastně jako v důsledku nedostatku potravin nebo v důsledku vlastně toho, že ti farmáři, kteří jsou jako závislí na vlastně jako kvalitě té půdy a na tom, jestli je sucho nebo není, jestli něco vypěstují, tak vlastně mají problémy a často jsou i třeba sebevraždy vlastně z indických zemědělců. To je taky téma, o kterém se hodně psalo. A takže v těch zemích globálního jihu, které jsou chudší, jsou třeba závislé na stabilitě počasí, na předpověditelnosti sucha a vegetačních období, předpověditelnosti toho, jaké bude počasí a tak dále, tak už dneska má vlastně ta klimatická krize významně velké dopady. Stejně tak i extrémní projevy počasí a nějaké ekologické katastrofy, které jsou s klimatickou krizí spojeny, ať už se bavíme o častějších a silnějších tropických cyklonách, jako jsou hurikány a tajfuny a tak podobně, a nebo ať už mluvíme o
o třeba záplavách, které v loňském roce významným způsobem zasáhly do jižní i jihovýchodní Asie, ať a tam zaplavily země jako Bangladeš, která jako patří k nejchudším zemím světa a zároveň jako skoro polovina země byla vlastně soupeřila nějakým způsobem s loni se záplavama, které jsou tak jako spojené právě se zvyšováním hladin oceánů a tak dále. Tady je vlastně důležité říct, že to vlastně jako podkresluje tu nespravedlnost, která v tom světě nějak způsobem panuje, protože to jsou většinou země globálního jihu, jsou ty, které jako nejméně způsobily klimatickou krizi a vlastně ty studie ukazují, že za nějaké jako 2/3 emisí, jak 66% přibližně od zahájení průmyslové revoluce, tak může pouze nějakých 90 firem. A tam můžeme najít obvykle podezřelé jako Shell, Texaco, Saudi Aramco a další prostě firmy, které jako můžou za jako většinu těch emisí, zatímco vlastně ty dopady a už v té smrti dopadají vlastně na ty státy globálního jihu zejména, ale už i na vlastně jako chudé lidi v zemí globálního severu. Co je vlastně ještě jedna perspektiva, kterou jsem chtěl vnést do toho povídání, než přejdu k nějakým jako k něčemu optimističtějšímu a k nějakým alternativám, je, že vlastně i ta úmrtí vlastně spojená s tou otázkou klimatické krize nejsou jakoby rovnoměrně rozdělená ani na nějaké jako genderové bázi, že vlastně i studie ukazují, že vlastně ženy umírají například při ekologických katastrofách častěji než muži, protože vlastně nejsou vychovávány k tomu, aby třeba měli nějaké jako schopnosti vlastně v tom, tak to ukazují a zejména i a častěji vlastně se starají například o vodu, o dodávky jídla a tak podobně. A to vlastně jako činí ženy ještě jakoby zranitelnější vůči vlastně těm dopadům klimatické krize. Takže i ta jako úmrtí spojená s tím nejsou rovnoměrně rozdělena nejenom jakoby globálně, to znamená, ale kopírují vlastně nějaké jako nespravedlnosti, které v té společnosti už jsou. Můžeme se taky bavit o nějaké jako rasové nespravedlnosti, nebo se taky mluví o takzvaném jako environmentálním rasismu, že vlastně i, který je třeba viditelný hodně ve Spojených státech, kde vznikají jako průmyslové komplexy právě jako v okolí třeba částí města nebo částí vlastně státu, kde žijou převážně vlastně třeba nebílé obyvatelstvo. A jedna studie ukazuje, že když byl hurikán Katrina v roce 2015, tak když se potom vlastně přebudovávalo to město, které hurikán Katrina zasáhl, tak vlastně New Orleans, tak se vlastně přebudovalo tak, že ve výsledku se jako zlepšila životní úroveň jako bílé populace v tom městě, zatímco vlastně jako nebílá populace v tom městě se kvalita zhoršila, protože ty investice vlastně do nápravy toho města taky šly nějakým způsobem jako nerovnoměrně, takže to je tak nějaká jako nerovnost, která s tím spojena. A ještě když se bavíme o úmrtí a nějakých jako věcech spojených s klimatickou krizí, tak to, co se nedostává do těch jako oficiálních statistik, tak další věc jsou vlastně ozbrojené konflikty. Taky je dobře vlastně zmapované například vliv sucha na vznik konfliktu v Sýrii, že vlastně jako jeden z těch faktorů, který jako k tomu přispěl k jako vyeskalování toho napětí v Sýrii, byla i vlastně jako dlouhodobé sucho, kvůli kterému se velká část lidí venku musela přestěhovat do měst, kde pak jako žili vlastně v těch chudinských čtvrtích, že na okraji vlastně těch měst, protože vlastně už se nedokázali uživit vlastně tak, jak se byli zvyklí uživit. A je dobře vlastně zmapovaná v jedné studii, že to jako přispělo k jako eskalaci vlastně toho napětí, které v té společnosti tam bylo. A taky ještě existují studie, že
které poukazují na propojení například otázek klimatu a terorismu, že vlastně jakože ty teroristické organizace tak využívají vlastně dopady klimatické krize k nějakému jako získávání větší moci nad tou populací, například tím, že třeba obsadí přehradu, která je vlastně významným zdrojem prostě vody pro to obyvatelstvo, a tím, že je sucho, tak třeba nemají vlastně jako jiný možný přístup k té vodě, a že vlastně jako oni takticky a strategicky využívají vlastně tyhle jakoby dopady pro svůj prospěch. A vlastně ty predikce, co ukazují, tak ukazují, že se vlastně tyhle všechny tendence, které nějakým způsobem jsou na tom světě a nějak se dějí, takže se pravděpodobně budou prohlubovat, a pokud nezatáhneme za ruční brzdu a teď už přejdu do té pozitivnější části, pokud nezačneme nějakým způsobem rychle snižovat emise, zbavovat se fosilních paliv a tak podobně. Já jsem přemýšlel vlastně nad tím, jak jako přinést něco pozitivního, nějakou alternativu, tak stejně začnu něčím, co je trošku negativ nebo napůl negativní, a to je vlastně jakože první krok k tomu je uvědomit si, že ta klimatická krize už tu je a že se jí jako rychle nezbavíme. I kdybychom teďka vypli emise, tak prostě už z důvodu těch jako vypuštěných emisí, tak ta planeta se dál bude po nějaký čas oteplovat, už je jako nějaká jako koncentrace oxidu uhličitého v ovzduší a oxid uhličitý tam vydrží vlastně hrozně dlouho, už jako někdy stovky, sto, někdy i některý 200 let, takže vlastně už teď vlastně první jako krok nějaké té alternativě tak je přemýšlení nad nějakýma jako nad tím, jak tu krizi vlastně a vytváření nějakých krizových plánů, jak tu krizi řešit. A když si vlastně jako se podíváme na to, jaká byla reakce na poslední velkou teďka krizi spojenou s nemocí COVID-19, tak vidíme, že ta společnost na to vlastně, na ty nárazy nebo na ty krizové situace zase tak připravená není, že vlastně a to vlastně, že vlastně v momentě, kdy tady přišel nějaký jako náraz, nějaká pandemie, tak jsme vidíme, že vznikla vlastně ekonomická krize, kterou jejíž dopady prostě budeme tady pravděpodobně s nima bojovat v dalších letech. Viděli jsme, že vlastně dlouho trvalo, než vznikly nějaké jako reálné plány, a spousta vlád, včetně vlády České republiky, to jako nezvládá do teďka pořádně tu krizi vlastně jako uchopit. Takže vlastně ten první krok by bylo nějaké jako promýšlení, jak se na vytváření krizových plánů, jak se na ty dopady klimatické krize, které už jako bez pochyby přijdou, tak jak se na ně připravit, a jak vlastně zajistit, aby co nejvíc lidí bylo v bezpečí vlastně před těmi dopady. No a pak ta hlavní věc, tak je vlastně rychlá to, co máme vlastně i v názvu Resetu jako organizace, tak vlastně nějaká rychlá sociálně ekologická transformace celé společnosti. To znamená vlastně rychlé zbavování se fosilních paliv, rychlá transformace energetiky, transformace dopravy, transformace vlastně všech zemědělství, ekologizace zemědělství a vlastně všech jako rychlá transformace vlastně všech těchto sektorů, které v současnosti přispívají k tomu, že ta krize bude horší a horší, ta klimatická krize. Proč říkám sociálně ekologická, nejenom ekologická, tak to je právě i z toho důvodu, že vlastně my, že vlastně jako to, jak ta krize dopadne a to, jak se nám podaří zvládnout, tak dost souvisí vlastně s tím, jestli se zbavíme modelu vlastně modelu založeného na nutnosti maximalizace zisku. Protože už v téhle krizi, krizi vlastně pandemické, kterou procházíme, tak jsme viděli hlasy, viděli jsme, že třeba byl problém zastavit průmysl, nebo na to přesto, že vlastně byly v ohrožení života spousty lidí, a
kteří byli vlastně v ohrožení té pandemie a byl problém vlastně to, protože vlastně ten argument byl, že jako zastavit průmysl, a ozývaly se argumenty, jako že zastavit průmysl, tak by to mělo vlastně horší dopady, než když vlastně ti lidi umřou. Že jo? Takže to je nějaká jako něco, co ukazuje vlastně strukturální nastavení, jako strukturálně špatné nastavení fungování té společnosti, které vlastně v těch dalších krizích, které nás čekají, tak můžou dopadnout špatně. A protože se bavíme i o nějaké jako spravedlnosti, tak pokud nepřijdeme nějakým jako transformačním modelem, který tu společnost vlastně promění, a tak budeme, tak vlastně ty dopady budou a budou vlastně nejhorší na, a nejhůř budou dopadat na skupiny nejchudších lidí, nejchudších států globálně, to už dopadá i teďka, ale tak jako nejchudších lidí a nejzranitelnějších vlastně v té společnosti, jaké už procházíme dneska. Takže vlastně z toho pohledu, i jak vlastně nad tím přemýšlíme v Resetu, tak musí vlastně v ruku v ruce ta ekologická transformace s nějakou snahou o sociální spravedlnost, o přerozdělení moci a bohatství vlastně od nejbohatších směrem ke zbytku společnosti. A co, bez čeho si myslím, že se jako rozhodně neobejdem, tak je nějaká jako výraznější role veřejného sektoru. Protože právě i z toho důvodu, a my to vidíme vlastně třeba, když se zabýváme otázkou třeba energetiky a uhlí, a vidíme vlastně, jak strašně velká moc je tam těch energetických korporací a je vlastně jako složité vůči nim v rámci té politiky nějak soupeřit, a tak vlastně to jako nám jenom jako ukazuje, že to není otázka, která by se dala vyřešit nějak tržně nebo nějakýma jako pobídkama nebo něčím tím, ale že vlastně by měla být jako výrazně větší role v té transformaci veřejného sektoru jako takového. Z toho vlastně nějakým způsobem vycházíme. No a se budu blížit pomalu k závěru a vlastně ukončím to takovou jako otázkou, která je hodně důležitá, a to otázkou vlastně, že ta transformace z našeho pohledu taky musí nějakým způsobem zvednout otázku neomezeného ekonomického růstu. Jestli je to vlastně jako cíl, který máme v té společnosti dosahovat, to znamená nekonečně růst, protože vlastně s tím je právě jako spojená nějaká jako materiálová spotřeba a tak, a ukazuje se vlastně v dnešních dnech, že byť třeba roste významným způsobem, třeba roste množství obnovitelných zdrojů, vlastně vyrábí se každý rok jich víc, a tak podobně, tak vlastně v současnosti ty modely ukazují, že jako zároveň nedochází k nějakému jako výraznému snižování vlastně spotřeby fosilních paliv, a že ty obnovitelné zdroje zatím jenom jako nahrazují tu jakoby nadspotřebu, která se jako každý rok vlastně zvyšuje. A je otázka, je jako klíčová otázka, jak vlastně se tady z toho bodného okruhu vymanit, jak přinést ekonomiku, která nebude tak závislá na neomezeném ekonomickém růstu, jak i vytvořit třeba indikátory, které jako ukazují, jak se v té společnosti, jako kvalitu života v té společnosti. Je vlastně v současnosti ten jako hlavní ukazatel je HDP, že jo? Hrubý domácí produkt, který vlastně nám říká, že který nám jako jenom ukazuje vlastně jako určitý výsek té společnosti, ukazuje, kolik se toho vyrobí, prodá, prostě spotřebuje a tak to, ale vlastně existují i jiné ekonomické indikátory, které vlastně jako té společnosti vypovídají víc, ať už to jsou index skutečného štěstí nebo index, teď nevím, jak se jmenuje, ale existuje jich víc, ale ty právě třeba zahrnují i například kvalitu životního prostředí, kvalitu ovzduší, nerovnost ve společnosti, a to ať nerovnost mezi chudými a bohatými, nebo nerovnost mezi muži a ženami a tak podobně. Takže tohle je vlastně jako taky, takže z mého pohledu ty jako další, ten jako první krok k té transformaci je právě jako
uvědomit si, jak, co to znamená pro nás společnost, co pro nás znamená dobrý život, jak se dá o něm nějak jako uvažovat, jaké indikátory se dají používat k tomu, aby jsme vlastně ten dobrý život nebo tu dobrou společnost naplňovali. No a potom se vlastně jako pustit do toho, aby do vlastně té sociálně ekologické transformace tak, aby vlastně se ve výsledku nakonec nám líp žilo líp nám všem a aby vlastně jsme byli zároveň připraveni na ty krizové situace, které bez pochyby přijdou. A já si tady nějak zakončím tu svoji část a budu se těšit na dotazy případně na to a předám to Vítěvi, který bude mít ještě smutnější téma a to je vlastně vymírání živočišných druhů. Obecně. Takže mám to brát tak, že už jsem dostal slovo? Dobře, tak děkuju teda za slovo a já bych teda v tomhle tom příspěvku se chtěl věnovat tomu takzvanému šestému masovému vymírání a chtěl bych trošku rozebrat vlastně ty příčiny, které k tomuhle jevu vedou a zamyslet se také nad možnými řešeními a také nad tím, co to všechno pro nás může znamenat. No, já teda ještě předtím, než úplně začnu, tak já bych chtěl ještě zmínit jednu takovou faktickou věc. Totiž podobně jako v rámci OSN existuje ten takzvaný panel pro klimatickou změnu, který vlastně pořádá ty pravidelné konference o klimatické změně a vydává ty hodnotící zprávy, tak takovou obdobou toho klimatického panelu je také takzvaný panel pro biodiverzitu a ekosystémové služby. A tenhle ten panel vlastně chystá konferenci, na který by měla být přijata globální dohoda o ochraně biodiverzity. A já jsem vlastně, když jsem plánoval tenhle ten příspěvek, tak jsem předpokládal, že ta konference bude probíhat přibližně v době, kdy já budu mít ten příspěvek, ale vlivem teda koronavirové krize, tak se vlastně ten termín několikrát tedy oddálil takže ten termín se vlastně oddálil až někdy na říjen. Jinak teda, když jsem už u toho panelu, tak bych potřeboval říct ještě, tak bych rád řekl ještě jednu věc. Vlastně v roce 2019 tak ten panel pro biodiverzitu vydal jednu velice důležitou hodnotící zprávu, která vlastně shrnuje obrovské množství studií z nejrůznějších koutů světa a která se snaží jaksi zhodnotit stav globálních ekosystémů z toho globálního hlediska. A je to svým způsobem vlastně první takováto studie na světě. Takže kdyby někoho zajímaly větší detaily, tak tohle je určitě velice důvěryhodný a velice komplexní zdroj informací, ze kterého teda budu vycházet i já v tomhle referátu. A teďka teda k tomu vlastnímu referátu. Já bych začal takovým citátem oblíbeným, který vlastně řekl David Attenborough ve svém posledním dokumentu Život na této planetě. A on vlastně řekl takovou zajímavou věc. Když bychom vzali všechny savce z této planety a ty savce bychom zvážili, tak zjistíme, že třetinu hmotnosti, čili třetinu všech savců, tvoří lidé. A téměř celé ty zbylé dvě třetiny připadají na jejich hospodářská zvířata, čili na prostě krávy, prasata, ovce a tak dále. Přičemž na divoká zvířata, na prostě od myši až po žirafu, tak na ta divoká zvířata vlastně připadá pouhá 4%. Čili z tohohle údaje je vlastně dobře vidět stav, v jakém se dneska nacházíme, který je charakterizován především tedy tím, že planeta Země je dneska velice přelidněná. Vlastně tuto skutečnost je možné ilustrovat ještě podobným zajímavým údajem. Když bychom si představili, že se dneska zdáme
veškerých syntetických hnojiv a veškerých pesticidů a budeme pěstovat, budeme produkovat potraviny pouze tradičním způsobem zemědělství, tak to zemědělství by v současnosti uživilo mezi 3 a 4 miliardama lidí. Jo, čili kdybychom se chtěli navrátit k tradičnímu hospodaření zemědělskému, tak bychom vlastně napřed museli odstranit 4 až 5 miliard lidí, aby to vůbec bylo možné. Čili z toho je prostě vidět, že, že počet lidí na této planetě je opravdu enormně vysoký. A když jsem se tedy dostal k té demografii, tak já u té demografie ještě chviličku zůstanu. Protože my se vlastně musíme vůbec zamyslet nad tím, jaké vůbec máme vyhlídky a jestli je vůbec možné očekávat, že se tahle krize nějak vyřeší. Protože ten vývoj je zjevně jaksi neudržitelný. Tím spíš, že ta globální populace nejen, že je nesmírně jaksi početná, ale ona také velice rychle roste. Takže jsou predikce, že z těch současných necelých 8 miliard obyvatel do roku 2050 bude téměř 10 miliard obyvatel. A ani tehdy se zřejmě ten růst nezastaví. A v téhle té úvaze si musíme uvědomit jednu důležitou věc, že totiž ten populační růst velmi zásadně závisí na ekonomickém rozvoji. A to vlastně takovým netriviálním způsobem. Vlastně, když se podíváme do historie, tak uvidíme, že po celou historii se počet obyvatel země postupně zvyšoval. Ale zvyšoval se relativně pozvolna. Kdežto určitému výrazné změně došlo někdy zhruba na přelomu 18. a 19. století v Evropě s nástupem průmyslové revoluce. Prostě ve chvíli, kdy v Evropě začaly narůstat továrny, kdy se lidé začali masově přesouvat z venkova do měst, kdy prostě výrobu začaly pohánět parní stroje, tak zhruba od této doby se v Evropě ta populace jaksi utrhla ze řetězu a nastala zde populační exploze. A ten týž jev potom prostě nastává v dalších částech světa. Čili nejprve to byla prostě Evropa, Amerika a dejme tomu Japonsko, ale postupně tak, jak se ten moderní průmysl šířil z jedné země do druhé, tak se tím začala propukat i ta populační exploze, prostě postupně v Rusku, v Indii, v zemích Latinské Ameriky, v Africe, čili ve všech zemích bývalých kolonií. A ten populační nárůst vlastně vyvrcholil zhruba v polovině 20. století, kdy zhruba v 60. letech dosahovalo tempo populačního růstu asi 2,1%, kdy se každoročně ta populace zvýšila o 2,1%, což je vlastně strašně moc. Nicméně zajímavé je, že ten ekonomický vývoj vlastně ovlivňuje ten populační růst jiným způsobem. Když si vezmeme Evropu, tak ve chvíli, kdy se, řekněme, ve druhé polovině 20. století, když se ta ekonomická úroveň dostala na určitou úroveň, tak ta porodnost náhle prudce klesla. Takže došlo k jevu, který je známý jako populační zlom nebo populační přechod, kdy zkrátka ve chvíli, kdy ta společnost se dostane na určitou vysokou životní úroveň, na prostě určitý stupeň ekonomického rozvoje, tak prostě ta porodnost prudce klesne. A tenhle ten jev se opět opakuje postupně v dalších a dalších zemích, čili tím ten populační přechod je už dneska velmi dobře patrný i v zemích, jako je Čína, jako je třeba Jihoafrická republika, jako jsou země Latinské Ameriky a další země. Čili my se vlastně dnes nacházíme v takovém zvláštním, jaksi v takové zvláštní epoše, kdy v podstatě většina zemí už ten demografický přechod buď má za sebou, nebo ho právě v současnosti prožívá. Což zní docela nadějně, ale bohužel tady máme téměř celý jeden kontinent, kde k tomu demografickému přechodu ještě nedošlo a kde ta populace stále velmi rychle roste. A tímto kontinentem je tedy Afrika. Což je teda o to bolestnější, že právě v Africe máme vlastně
biodiverzitně jaksi nejbohatší ekosystémy. Jo. Nikde jinde na světě nežije jaksi na hektar takové množství druhů rostlin na živočichů jako právě v Africe. Čili ta situace je tam dosti tristní v tomhle hledisku. Ale abych teda uzavřel tu kapitolu o biodiverzitě, tak ten závěr je zřejmý. Prostě ta naděje, že se podaří stabilizovat ten obrovský populační nárůst, spočívá jedině v tom, že se chudé země ekonomicky co nejrychleji rozvinou tak, aby v nich opět došlo také k tomu populačnímu přechodu. To je v podstatě jediná naděje, která se dá nějak realisticky jako očekávat, že by k ní mohlo dojít. A to, jestli se teda ta populace stabilizuje na 10 miliardách, 12 miliardách, 14 nebo více, závisí na tom, jak rychle se ty chudé země, zejména teda země Afriky, dostanou, nebo kdy se přiblížíte naší životní úrovni. Takže to je to, co vlastně potřebujeme, aby se chudé země co nejrychleji vlastně zbohatly, když to tak řeknu. Takže tím bych uzavřel teda kapitolu demografie a posunu se dál. No, vlastně ten závěr, tedy že ke stabilizaci světové populace potřebujeme co nejrychlejší ekonomický rozvoj, zvláště v chudých zemích, tak asi každý cítí, že v tom je jistý rozpor. Protože samozřejmě my víme, že je to právě ekonomický rozvoj, který vlastně na to životní prostředí vyvíjí největší tlak. Víme, že právě vyspělé země mají daleko větší spotřebu, dejme tomu masa, daleko větší spotřebu energií, zastavují daleko větší plochy a tak dále. Čili vidíme, že vlastně ta ekologická stopa těch vyspělých zemích je mnohem vlastně větší než zemí chudých. Čili ten závěr je trochu problematický. Navíc je zřejmé, že aby vlastně vůbec mohla růst životní úroveň, tak ta ekonomika musí růst mnohem rychleji než ta samotná populace. Takže k čemuž teda také dochází. Takže když si vezmeme vývoj za posledních 50 let, tak od roku 1970 se světová populace zdvojnásobila, ale světová ekonomika se zečtyřnásobila. A třeba takový obchod nebo objem obchodu se dokonce zdesetinásobil. Nebo když si vezmeme produkci zemědělství, tak ta se od roku 1970 strojnásobila. Jo, produkce dřeva vzrostla o 45% a tak dále. Čili vidíme, že ten nárůst ekonomiky je obrovský a stejně drtivý je také tlak té ekonomiky právě na to životní prostředí. A já teda ještě uvedu pár údajů, abych teda ilustroval to, jak vážná je opravdu ta situace, která se týká právě těch posledních zbytků divoké přírody, která nám ještě zbyla. Je známo, že od roku 1500 do současnosti lidé vyhubili zhruba 680 druhů obratlovců. Přičemž ta rychlost toho vymírání neustále zrychluje. Takže je dokonce změřeno, že rychlost vymírání v současnosti je zhruba 10x až 100x rychlejší, než je průměrná rychlost vymírání za posledních 10 milionů let. Což vlastně znamená, že dokonce i v dobách, kdy se střídaly doby ledové a meziledové, kdy docházelo k naprosto drastickým změnám klimatu, tak nikdy nevymíralo tolik živočichů a rostlin jako v důsledku lidské činnosti. A pokud teda tyhle ty trendy budou pokračovat v současném kurzu, tak se odhaduje, že do roku 2050 vyhyne na 1 milion druhů rostlin a živočichů, což vlastně představuje ztrátu 25% celkové biodiverzity. To znamená obrovské ztráty. Jednak je zřejmé, že pokud by k tomuto scénáři opravdu došlo, tak to nepochybně pocítí i lidská společnost.
Pocítí to zřejmě i materiálně, protože je známo, že třeba mezi ty ohrožené organismy patří třeba opylovači, na kterých závisí výnosy třeba kulturních plodin. Je známo, že třeba ty řada těch rostlin a živočichů produkují látky, které třeba jsou účinné v lékařství a tak dále. Nicméně, i kdyby ten materiální dopad toho vymírání na lidi byl malý, tak ale obrovské škody jak si se týkají těch nemateriálních stránek. Prostě pokud dojde k opravdu k takto rozsáhlému vymírání, tak my tím vlastně přijdeme o obrovské množství informací například. My vlastně vyhubíme ty živočichy a rostliny dávno předtím, než je popíšeme, než prostě zjistíme všechny ty životní strategie, ku příkladu, které se u těch živočichů vyvinuly. Prostě než zjistíme, jaké látky ty organismy dokážou produkovat. O tyhle ty všechny informace přijdeme. Nehledě na to, že přijdeme o obrovské množství informací, které je jaksi zakódováno v genetickém kódu těch živočichů, protože dnes víme, že vlastně jaksi genetický materiál jednoho jedince představuje v podstatě celou knihovnu informací. A o tohle všechno vlastně připravíme všechny generace, které po nás přijdou. Takže celé stovky a tisíce let po nás už nikdo nebude mít možnost se s těmito druhy organismů prostě setkat. Čili my vlastně jsme teďka ty poslední generace, které s touhletou rozvou ještě můžou něco udělat a nikdo po nás už to nikdy nebude mít možnost zachránit. Čili to tedy k té hrozbě vymírání. A teď teda, když už jsem ilustroval tu vážnost té situace, tak se teďka můžeme ještě vrátit k tomu dilematu, který už jsem teda nastínil. Čili je to vlastně ten paradoxní závěr, že my vlastně potřebujeme co nejrychlejší ekonomický rozvoj chudých zemí, aby prostě se tedy stabilizovala ta populace, ale zároveň vidíme, že je to přitom ale právě ekonomika, která jak si na tu divokou přírodu nejvíce jak si doléhá, nejtíživěji. A když to řeknu takhle obecně, tak z toho vlastně vyplývá celkem jednoduchý závěr. My vlastně se musíme ekonomicky rozvíjet jaksi jiným způsobem než doposud. My musíme tu ekonomiku poměrně radikálním způsobem transformovat. Musíme změnit celá ekonomická odvětví tak, aby se rozvíjela jaksi v souladu s potřebami jaksi živočichů a rostlin ve volné přírodě. Což zase, když to řeknu takhle abstraktně, tak je to takové trošku nic neříkající. Jo? Takže já to zkusím teďka trošičku rozvést a k tomu nám může pomoci právě ta zmiňovaná hodnotící zpráva, která vlastně ve svém závěru vyjmenovává 5 nejdůležitějších faktorů, které právě stojí vlastně za tou hrozbou toho vymírání. A těch 5 faktorů je vlastně vyjmenovaných i v pořadí důležitosti. Jo? Čili když je teďka vyjmenuju, tak tím prvním faktorem je způsob, jakým lidé hospodaří s půdou. Druhým faktorem je takzvané přímé využívání organismu, čímž je ale myslím především lov a zejména rybolov, jak to ještě rozvedu. Jako třetí faktor je zde uvedena klimatická změna, čtvrtým faktorem je zamořování planety odpady a pátým faktorem invaze nepůvodních druhů rostlin a živočichů. Je pozoruhodný, že mezi těmi 5 nejvýznamnějšími faktory pochopitelně figuruje klimatická změna, ale vidíme, že ta klimatická změna je jenom jedním z mnoha průšvihů, které my vlastně dneska musíme řešit. A dokonce to ani není ten úplně nejakutnější problém, protože bohužel jsou tady dokonce ještě 2 problémy, které jsou svým rozsahem dokonce ještě jaksi nebezpečnější. A protože teda o klimatické krizi už mluvil tedy Radek, tak já
Já se zmíním alespoň o těch prvních dvou faktorech, pokusím se trošičku rozvést. Čili tím prvním faktorem je tedy způsob nakládání s půdou. Ta hodnotící zpráva říká třeba jeden zajímavý údaj, že zhruba 80% veškeré půdy na planetě je zásadním způsobem přetvořeno člověkem. Vlastně ten faktor, čili způsob nakládání s půdou, on je to definováno dost jako obecně, takže ono se tam vejde ledacos, mohli bychom tam zařadit třeba přeměnu přírodních pobřeží na turistické destinace nebo kácení stromů kvůli budování dálnic a podobně. Ale tohle to všechno jsou spíše marginální záležitosti, protože to, čeho se ten faktor týká zdaleka nejvíc, je zemědělství. A ono se dá skoro jako bez nějaké větší nadsázky říci, že právě zemědělství představuje vlastně ten jaksi nejničivější způsob, jaksi nejničivější aktivitu, kterou vůbec lidé na této planetě jaksi provádí. De facto ze všech průmyslových odvětví asi nenajdeme žádné odvětví, které by bylo tak ničivé, které by mělo tak devastující účinky na planetu, jako je právě zemědělství. A proto ty uvažované transformace se musí týkat zejména právě zemědělství. Totiž to zemědělství má zničující dopady na divokou přírodu vlastně hned z několika důvodů. Ten první je takový hodně zřejmý, totiž jaksi na globální úrovni dochází z toho, že se neustále zvětšuje rozloha zemědělské půdy na úkor tropických pralesů a na úkor třeba přírodních stepních oblastí, prostě na úkor těch oblastí, které jsou životně důležité právě pro přežití všech divokých druhů zvířat a rostlin. Čili to je jeden základní faktor. Ale jsou zde další prostě jaksi další jevy, kterými zemědělství zásadním způsobem ohrožuje biodiverzitu. Zmíním tu používání pesticidů. Prostě pesticidy by se daly přirovnat k takovým zbraním hromadného ničení. Prostě pesticidy jsou dělané tak, aby zničili veškerý plevel, veškeré škůdce, které by mohly nějak ohrožovat tu úrodu. Ale problém je v tom, že právě ten plevel a právě ty škůdci vlastně představují ty zbytky divoké přírody, které vlastně bychom potřebovali chránit. Takže ne nadarmo se o zemědělských polích často mluví jako o biodiverzitní poušť. Můžeme se taky dozvědět, že jaksi biodiverzita na zemědělské půdě odpovídá zhruba biodiverzitě na betonové ploše, čili je naprosto minimální. Takže my sice třeba často vnímáme pole jako takovou součást přírody, ale ve skutečnosti ty pole to jsou v podstatě pouště z hlediska prostě biologického. Navíc teda kromě třeba pesticidů ještě zmíním třeba jeden jev. Prostě to moderní zemědělství má problém, že zkrátka ta zemědělská krajina je čím dál tím hrubozrnější. Ještě třeba před 100 lety tak bylo běžné, že v rámci řekněme jednoho okresu, tak prostě tu byly vedle sebe nejrůznější políčka s různými plodinami. Byla tu spousta pastvin, sadů, prostě různých remísků a tak dále. Když to dneska máme buď všude jenom pole, nebo jenom pastviny, nebo jenom široko daleko samý sady, ale prostě ta krajina je hrubozrná. A to je další velmi zásadní faktor, který ohrožuje vlastně, který znemožňuje nejrůznějším druhům organismů, aby v té kulturní krajině žili. Čili to jsou namátkou teda vyjmenované ty hlavní příčiny, proč to zemědělství má tak zničující dopady na tu divokou přírodu. No a pokud jde o ten druhý jmenovaný faktor, tak to je ten lov. Totiž je jednou věcí, která je nepochybně velice prostě zásadní, velice problematická, je to, že stále existuje pytláctví, kdy se prostě z absolutních důvodů střílí ohrožené druhy
živočichů, jako třeba nosorožci kvůli rohům a tak dále. To je asi i poměrně známý problém, který je samozřejmě velice vážný. Ale já jsem chtěl se zmínit hlavně o druhém jevu, a to je rybolov. To je obrovský problém, protože my tady prostě máme obrovské rybářské flotily, které s využitím satelitních snímků, s využitím prostě nejpevnějších materiálů, prostě používají obrovitánské sítě, kterými jsou schopni vytahovat obrovské množství ryb z vody, a ten objem toho rybolovu je tak obrovský, že ty populace těch ryb nemají vůbec šanci se prostě zreprodukovat. Takže je známo, že současná populace především velkých ryb v mořích a oceánech je o 90% menší, než byla v předindustriální éře. Takže to je další nesmírně ničivá oblast lidské aktivity, kterou je nezbytné naprosto zásadním způsobem prostě transformovat. Takže tím jsem teda trošku teď specifikoval, jak si ty problémy, a z toho tedy by se už dal vyvodit určitý závěr, že my musíme zásadním způsobem transformovat zejména zemědělství a rybolov. A co se týče hlavně toho zemědělství, tak my hlavně musíme prostě cílit nebo usilovat o to, abychom byli schopni produkovat potraviny nebo jiné plodiny s co možná nejmenším nárokem na území, na plochu. Jo? My prostě musíme být schopni vyprodukovat dostatečné množství potravin tak, abychom zároveň byli ještě schopni jaksi uvolnit část půdy, kterou využíváme pro zemědělské účely, a uvolnit ji i jaksi poskytnout jim i jiným živým tvorům, než jsou lidé a jejich hospodářská zvířata. To je naprosto základní tedy cíl, uvolnit tuhle tu plochu a tu potom velmi přísně chránit před námi samotnými. Tady ta transformace zemědělství je technicky možná. Existuje celá řada velice zajímavých konceptů, jak je toho možné dosáhnout. Já asi na to teďka nebudu mít čas v tom úvodním referátu, tak třeba se k tomu dostaneme v diskuzi, ale rozhodně to možné je. Potom teda, no, teď bych se chtěl dostat ještě k další věci, totiž ta určitá naděje na záchranu nebo na to, jak předejít prostě těm nejhorším scénářům, teďka můžeme vidět v té mezinárodní dohodě o ochraně biodiverzity, kterou jsem zmiňoval, která obsahuje celou řadu zajímavých bodů, z nichž já zmíním především dva. Jedním tím požadavkem je, aby pokud možno každý stát zajistil, že minimálně 30% jeho území bude chráněno. Což znamená, že se tam bude moci sice hospodařit, ale bude se tam muset hospodařit ekologicky šetrným způsobem. A potom je druhý požadavek, který je možná ještě důležitější, že třetina tady z toho chráněného území, to znamená tedy 10% území státu, by mělo být vysloveně přenecháno té divoké přírodě. Čili měly by být vytvořeny jakési, řekněme, bezzásahové zóny. To je velice důležitý požadavek. Přičemž tenhle ten požadavek se potom týká také moří, kdy i moře, opět v těch mořích by mělo být 30% té plochy těch moří a oceánů by mělo být chráněno a 10% by mě, tam by, ta by, ty by měly být úplně osvobozeny od rybolovu. To jsou velice důležité cíle. Ovšem bohužel teda musím říci, že tahle ta plánovaná dohoda, i když se k ní tedy upínají jaksi naděje na předejití toho vymírání, tak bohužel tahle ta dohoda zdaleka není první svého druhu. Už v roce, řekněme, 1992
byly v Brazílii, byla uzavřena mezinárodní dohoda o ochraně biodiverzity, prostě podepsala ji většina zemí na světě, ale problém je v tom, že prostě ty země tu dohodu prostě nedodržují. Jo? Pak byla v roce 2002 byla uzavřena další podobná dohoda v Japonsku, v Aichi, ale zase problém je v tom, že prostě žádný, nebo většina z těch cílů prostě nebyla nikdy naplněna. Vlastně jediná naděje, kterou dneska máme, jediná naděje toho, že by to třeba teď mohlo dopadnout jinak, spočívá v tom, že prostě podobně, jako se podařilo jak si získat veřejnost, nebo prostě podobně, jako se podařilo prostě rozšířit to téma klimatické změny, kdy prostě veliké množství lidí opravdu silně tlačí na politickou reprezentaci, aby prostě řešila klimatickou krizi, tak je určitá naděje, že se něco podobného prostě podaří i v oblasti té biodiverzity a že prostě se za řešení tady té krize, že za předcházení prostě řešení té hrozby, toho vymírání, že se prostě za to bude stavět ve větší míře veřejnost a to je prostě jediná naše naděje. Možná ještě úplně poslední věc, kterou bych tedy v této souvislosti zmínil. Je zajímavé, že prostě Evropská unie patří k zemím, které naštěstí, nebo které se tedy snaží vyjednat, aby ta dohoda byla co možná nejambicióznější, ale zároveň naštěstí už i evropští politici začínají chápat, že pokud chceme jaksi apelovat na to, aby země nekácely tropický pralesy, aby zejména rozvojové země chránily svoji přírodu, takže vlastně my musíme jít příkladem, protože prostě není možný, aby jsme říkali ostatním, chraňte si své tropické pralesy, když my jsme si svoje pralesy už vykáceli dávno. Že? Takže na úrovni Evropské unie byl přijat důležitý, když málo známý, strategický dokument, který se nazývá Strategie pro biodiverzitu do roku 2030, a ten už dneska, dokonce i bez ohledu na to, jestli bude přijatá ta mezinárodní úmluva, tak tenhle ten evropský dokument vlastně už dneska ukládá členským zemím povinnost, aby implementovali požadavky, které vlastně jaksi odrážejí ty požadavky, které dneska jsou v tom návrhu té mezinárodní úmluvy. A právě je tam obsažen ten klíčový požadavek na to, aby, řekněme, každá členská země Evropské unie zajistila, že 30% území bude chráněno, což teda mezi námi není žádný silný požadavek, protože už dneska vlastně zhruba 26% území Evropské unie nějakým způsobem chráněný je, takže zvýšit to na těch 30% asi nebude takový problém. Ale pak je zejména důležitý ten druhý cíl, aby teda 10% území členských států bylo přenecháno divoké přírodě, čili aby z nich byla vytvořeny, dejme tomu, bezzásahové zóny. A dokonce je to ještě rozšířeno o požadavek, aby tady ty bezzásahové zóny byly vzájemně propojeny, aby ti živočichové rostliny tam nebyly izolovány, ale aby se mohly vlastně přesouvat z jednoho místa na druhé. Což je velice důležitý požadavek, protože dneska tady ty bezzásahové zóny tvoří zhruba asi jenom 3% území Evropské unie a do roku 2030 by měl vzrůst tedy ta rozloha na 10%. A lze si prostě už dneska představit, že to tenhle ten požadavek rozhodně bude mnoha lidem vadit. A je to požadavek docela významný, pokud si uvědomíme, jak velké boje to stálo, aby vůbec byla zachována bezzásahová zóna na Šumavě. No a teď se má vlastně rozloha bezzásahových zón strojnásobit prostě během poměrně málo let. Takže se dá předpokládat, že by to mohlo být docela významné téma v nadcházejících letech a bude to určitě stát jako veliký, bude to spojeno s velikým politickým a ideologickým bojem. Už teď si
dokážu živě představit, jak se to prostě bude interpretovat, jo? Jak prostě ta zlá Evropská unie chce prostě škodit těm našim českým zemědělcům a jak my se nedáme a tak dále. A tady právě je potřeba vědět, o co ve skutečnosti jde a být na to tedy připraven, protože jak si projít tímhle s tím ideologickým bojem bude velmi zásadní právě i proto, abychom i tady na evropské půdě a i na půdě České republiky byli schopni významně přispět k tomu, že tedy to hrozící katastrofu prostě odvrátíme. Takže tím bych tedy končil ten příspěvek a děkuji za pozornost. Tak, já děkuji oběma řečníkům a teď vám teda dám prostor, pokud na sebe chcete vzájemně nějak reagovat. Jo, jestli můžu. Já jako s většinou, drtivou většinou toho, co říkal, tě úplně jako souhlasím, podepsal bych, souhlasím prostě s tím jako nutností chránit víc vlastně jako biodiverzitu, stejně jako s tím, to bych jako podtrhnul, že jako klimatická krize není jako jediný problém, kterému čelíme, ale jako když se bavíme obecně o ekologické krizi a krizi biodiverzity, vlastně ubývání hmyzu třeba a tak podobně, tak to je vlastně jako problém, který je no nás jako přesahující vlastně i ty problémy, které jsou tak jako významné v rámci té klimatické krize. S jednou tezí bych ale jako nesouhlasil nebo ji tady zkusil nějakým způsobem problematizovat a to je vlastně ten úplný jako začátek, že vlastně taková ta jako povídání o přelidnění vlastně a o tom, jako že je nás jako významně moc. Georg Monbiot o tom napsal hrozně dobrý text jednou, já jsem ho překládal pro deník Referendum, tak doporučuji se najít, ale vlastně vycházelo z toho, že problém s tím není jako jen jako v tom, že by moc lidí, ale vlastně i třeba on tam odkazuje na studii Oxfamu, která právě jako ukazuje a vlastně tam jako vtipně propočítává s tím, že vlastně kdyby my jsme se vrátili jako 500 let zpátky a žilo tady jako stejně množství lidí jako tehdy, což bylo nějaký jako 500 milionů lidí a každý z nich by měl vlastně jako spotřební vzorce a uhlíkovou stopu jako běžný člověk, který lítá British Airways, tak vlastně by ten jako dopad na tu planetu byl jako ještě výraznější, že vlastně jako ta je jako důležitá ta vlastně jako nerovnoměrnost v tom, jak dopadáš. Vlastně ty jako ta populační uhlíková stopa, tak se většinou jako propočítává nejenom jako z hlediska množství, z hlediska množství jako lidí na planetě, ale i z hlediska vlastně byl se jako do úvahy další dva faktory a to je nějaký jako obecně vlastně jako blahobyt a technologie, že, a užívání technologií a že vlastně v téhle rovnici se často a je to vlastně jako občas se jako stává je, že se jako zvýznamně vlastně výrazně ten jako podíl lidí na planetě a v roce 2017 se právě dohledával během to nějaký jako studie a vlastně v roce 2017 vydal OSN studii, podle které bez pesticidů můžeme jako současným zemědělstvím nakrmit nějaký jako 9 miliard lidí a bavíme se o čistě jakože o nakrmení. Je tam samozřejmě další jako faktory jako materiálová spotřeba a další jako otázky. Ale vlastně to, čím se chtěl jako varovat, protože to mluvím, je, že vlastně ono často tady ty jako úvahy jako o přelidnění a ty jako převádění vlastně na to tak vlastně z toho potom vypadává ta systémová perspektiva, že vlastně z toho mého pohledu jako jestli se tady někdo přelidnil, tak to jsou miliardáři a prostě oligarchie se tady jako významným způsobem přelidnila. A vlastně jako i ty studie vlastně toho Oxfamu ukazují, že ten jako jejich vlastně dopad je výrazně větší. Ale ještě vypadlo, co jsem si vlastně zaznamenal, tak je vlastně ta otázka jakoby toho rozvoje a ekonomického růstu ve spojitosti s touto, že vlastně ty studie, co vyšla v roce 2008 v časopise Science Direct, tak vlastně asi zaměřovala na Nigérii, tak vlastně jako ukázala, že
jako významným faktorem toho, že se třeba jako v Nigérii nějakým způsobem nebo v některých místech Nigérii snižovala vlastně třeba porodnost a takhle, tak byla vlastně jako vzdělávání a emancipace žen. A že vlastně ten ty jako nástroje, jak jako řešit, a jako já to nechci podceňovat ten problém, to přednění, ale jakože vlastně jako ty nástroje, jak to řešit, můžou být jako mnohem subtilnější, jako je právě jako je prostě feminismus, prostě emancipace žen, vzdělávání žen a to je jako něco, že to jako nutně nemusí být jako spojené s tím jako maximálním ekonomickým růstem. Ale zároveň bych jako potvrdil, že vlastně jako když se bavíme o nějakých jako modelech té jako ští ekonomiky, tak jako je nutné, aby vlastně jako nejchudší státy prošly nějakým jako rozvojem. Otázka je, jaký má být cíl a jestli má být jako podobný tomu, jak se vyvíjel vlastně ty bohaté státy, to znamená v závislosti na fosilních palivech, nebo jestli jsme schopni ten rozvoj udělat jinak. A zároveň s tím i vlastně jako otázku jako budoucnosti vlastně těch ekonomik, které už jako do určité míry jako vyrostly významným způsobem, to znamená těch bohatých států. A hledat nějaký jako model, který jako pro ty státy, který by spíš vedl k nějaké jako ekonomice víc jako uzavřené, která jako přebytečně jako zbytečně neroste, ale a zároveň nemá jako takovou materiálovou náročnost, ale hledání nějaké jakoby steady state ekonomice, prostě ekonomice jako nesmíte slovo cirkulární, že se často jako zprofanovává, ale a je to jenom jako výsek vlastně toho, ale ekonomice, která jakoby svůj rozvoj vlastně nepoměřuje čistě tím HDP, ale vlastně na takové nějaké jako ukazatelů i kvality života, a ve které se prostě jako ne, ve které se víc třeba prostoru dává divočině a rozvoji biodiverzity než prostě výrobě zboží, spotřebního zboží, které se rychle kazí a ve které se ještě vyrábí prostě věci, aby se schválně jako rychleji kazily, aby ta spotřeba byla vlastně, se neustále točila. Takže to byla asi jediná moje reakce. A jinak mi to přišlo super. Jo, děkuju za tu otázku. Jako takhle, já pevně doufám, že i když se ta světová populace zvětší na prostě 10 miliard nebo ještě více miliard, takže my budeme schopni, jak si tu, nebo my jako lidstvo budeme schopni se uživit a budeme schopni se uživit dokonce i tak, aby ještě přežili i jiný, jaksi živočichové rostliny, než jsme my a naše prostě kulturní plodiny. Ale přesto prostě já bych jako ten problém toho přelidnění rozhodně nepodceňoval už, protože tak já to jednak vidím teda na těch pralesích. Jo? Prostě rozloha deštních pralesů se oproti předindustriální éře snížila o 80%. A vidíme, že prostě jaksi ty pralesy nejvíce ze všeho mítí, nebo nejrychleji mítí vlastně země, které jsou spíše v té první fázi té industrializace. Jo. Jak si ta dynamika, jak toho populačního růstu, tak toho ekonomického růstu, ta se projevuje nejrychleji právě v těch rozvojových zemích. A teďka vlastně, jo, my třeba jo, mluvíme často o hrozbě vyplývajícího z klimatické změny, ale když by hypoteticky, když by prostě lidí na planetě nebylo tolik, tak by ani třeba ta klimatická změna nedopadala, nebyla pro nás možná tak velikou hrozbou, protože třeba když vezmu prostě dramatické změny klimatu, jaksi v geologické historii, tak když se střídaly doby ledové a meziledové, tak prostě ty obrovské výkyvy klimatu nebyly takovým problémem díky tomu, že prostě ty živočichové rostliny se prostě měly možnost stěhovat buď to na jih nebo na sever, tam, kde bylo prostě pokud jim vyhovovaly teplejší nebo studenější podmínky, případně šli do vyšších nebo nižších nadmořských výšek. Ale dneska je ten problém taky prostě znásobený tím, že ty divoké druhy
prostě rostlin a živočichů jsou izolovaný v jednotlivých ostrůvcích, prostě v těch zbytcích dešných pralesů, zbytcích národních parcích, které ještě teda byly zachovány. A teď, i když dochází ještě k tomu, k těm klimatickým změnám, tak ty druhy se nemají vlastně kam stěhovat. Jo? Takže i z toho hlediska, já prostě vidím, že třeba i z hlediska té klimatické krize vidíme, že největší průšvih tady té krize je v tom, že přichází zrovna teď v 21. století, kdy je těch lidí nejvíc, kdy prostě jsme dosáhli absolutního, nebo dosáhneme absolutního maxima, jak prostě počtu lidí na planetě, tak možná i vůbec velikosti výroby a tak dále. Čili já jako v tom pořád vidím jako velký problém. A zároveň teda musím říct, že já jsem totiž i, jak to říct, trošičku skeptický k tomu, jestli vůbec lze nějak realisticky doufat, že se ty, řekněme, rozvojové země budou rozvíjet nějak dramaticky jiným způsobem, než se rozvíjely prostě země prostě evropské nebo jiné, protože nám už zbývá vlastně tak málo času na to, aby jsme prostě předešli té hrozbě, že já prostě tu naději vidím opravdu v tom, co funguje, jo? V tom, co víme, že prostě to tak je, že prostě když ty země přesáhnou určitý stupeň ekonomického rozvoje, tak prostě tam dojde k tomu demografickému zlomu. Já, ačkoliv tady tomu jevu úplně nikdo pořádně nerozumí, tak ale víme, že tohle je věc, která funguje. A je otázka, jestli vůbec lze realisticky očekávat, že by se to mohlo vyvíjet nějak jinak. No. Ale samozřejmě, kdo ví, no, všechno je možné. Takže to byla asi teda odpověď. Jo, vlastně teď nevím, jestli teda já mám položit otázku zase na jako, mě napadla jedna otázka, nevím, jestli je otázka úplně vhodná, ale když mě nedávno hrozně jako znepokojila jedna informace, která se týká klimatické krize. Jo. Já jsem poslouchal rozhovor profesora Davida Štorcha z Přírodovědecké fakulty a on říkal, že ta klimatická dohoda z roku 2015 obsahuje prostě jaksi nějakou dohodu, že prostě bohaté země budou poskytovat kompenzace chudým zemím za to, že budou ty země vlastně podporovat zalesňování. Jo. A budou prostě na svém území bojovat proti té klimatické krizi. A teďka on říkal takový velice znepokojivý jako scénář, že údajně třeba v Africe vzniká nějaká prostě velká iniciativa afrických zemí, které se chystají jaksi za peníze vyspělých zemí sázet lesy, vysazovat lesy a že je vlastně se chystají vysazovat ve velice nevhodných území, prostě na území stepích, které jsou velice důležité právě pro přežití jednotlivých divokých druhů živočichů a rostlin. A že vlastně pokud k tomu dojde, tak že to bude mít naprosto devastující jako účinky právě na biodiverzitu. Jo. A že vlastně to, co se tam má vysázet, je vlastně navíc nemají být žádný tropický prales, ale že to má být prostě jaksi hospodářský les, čili taková prostě monokultura, která žádné vhodné podmínky pro život jaksi neposkytuje. Tak já jsem se chtěl zeptat, jestli o tom nevíš něco víc a jestli vlastně i ty obavy může bude potvrdit nebo rozpílit naopak. Úplně konkrétně tady o tom, o čem mluvíš, ne, ale já jsem chtěl vlastně vrátit, nebo jakože tomu se dostanu takovou oklikou, že vlastně on existuje, nebo v rámci těch jednání OSN vznikl takzvaný Green Fund, nebo zelený fond, vlastně, který má pomáhat chudším státům jakoby zvládání dopadu klimatické krize a vlastně jako snižování emisí a tak podobně. Nicméně problém je, že je vlastně jako zoufale podfinancovaný dlouhodobě a že vlastně i co ty jako
bohaté státy nedělají, tak je nějaké jako sdílení vlastně jako technologií a znalostí vlastně s těmi státy, že to je taková jako, že takže když se bavíme i o tom rozvoji a bavíme se o tom, jestli je možné, aby se vlastně jako ty státy jako rozvíjely nějak jako přívětivěji, než jsme se rozvíjeli vlastně jako třeba Evropa nebo Spojené státy a takhle, tak vlastně to do určité míry jako do velké míry souvisí i s jako schopností vlastně toho globálního severu být solidární vlastně s těmi státy, což se vlastně jako teďka v současné chvíli neděje a vlastně jako uvědomění si toho, že vlastně většinu těch emisí vlastně jako vypustili ty státy globálního severu a přijmutí vlastně tady té jako solidarity s to. Co se týče, ale a co se děje, a děje se to vlastně i skrze některé programy Evropské unie, tak je právě, že vlastně se, které se jako prodávají jako zelené a dějou se i třeba pod zelenou dohodou, tak je, a mluví se o tom jako nějakým jako zneužívání biomasy, tak je právě to, že vlastně jako státy nebo některé firmy vlastně jako dávají právě jako peníze třeba státům globálního jihu na jako vysazování právě jako nějakých jako hospodářských lesů a tady jako monokultur, které jde rychle zase jako kácet a spálit vlastně jako na biomasu a přetvořit nějak na energii. A vlastně tohle je nějaká jako kritika, která právě jako jde úplně tím stejným směrem, o kterém ty mluvil, že vlastně ale je to zase jako způsobem, jakým jsou jako nastavené ty politiky v rámci celé dohody a že vlastně jako spousta z nich se dělá vlastně jako partnerství biznisu a jako biznisových firm a Evropské unie. A ten biznis je prostě nastavený na maximalizaci zisku, na maximalizaci prostě toho studie, kdo na tom vydal, tak dělal hrozně dobrou studii Corporate Europe Observatory, kteří právě jakoby tady tohle odhalovali a myslím si, že to dost jako to o čem mluví, že vlastně často jako pod tím, co jako se tváří, jako že to je nějaká jako snaha o jako dělání ekologické politiky nebo solidarity globální, tak se právě schovávají takové jako projekty, které jsou jako podmi zničující vlastně pro to životní prostředí. Jak to, takže ta moje odpověď je, že prostě tohle je špatná cesta a ta solidarita vlastně tím státy by měla být vlastně na úrovni prostě sdílení technologií, finanční pomoci a tak dále. Vlastně. Tohle je vlastně jenom další jako způsob, jak vlastně, když teďka v současnosti i z Afriky a z dalších kontinentů korporace vlastně jako vlastně vysávají z nich jako zdroje, tak podobně, ať už spojíme o deltě Nigeru, kde vlastně už desítky let Shell vlastně jako těží ropu a vydělává na tom hlavně Shell a ti lidi tam z toho nic nemají, je tam totálně zdevastovaná, tak jako příkladu je spousta, tak vlastně to je jenom jak jako pokračování tady toho jako expanzivního neokoloniálního modelu, vlastně, který prostě potřebujeme změnit. No. Jo, tak já bych vám asi tuhle chvíli poděkovala a objevily se nám tady otázky z publika, takže jestli bych je mohla předložit, tak první dotaz. Jaké si myslíte, že jsou bezprostřední tři kroky, abychom se vyhnuli katastrofě, kterou jste oba popsali? Takže dotaz na oba. Tak nevím, jestli mám začít, ale já nevím, jestli se mi podaří to, jak si rozvrhnout zrovna do těch třech kroků, ale jak jsem říkal, podle mě je hlavně hrozně důležitý provést ty zásadní změny v zemědělství, to je jedna věc, a druhá věc, přísně chránit prostě plochy a území, která jsou chráněná, které jsme vyčlenili pro tu divokou přírodu. To jsou teda dva kroky, které spolu souvisí.
ale to si myslím prostě, že je velice zásadní. A hlavně je důležitý prostě uvědomit si, že my můžeme mnoho věcí dělat i na úrovni třeba i České republiky. Jo. My můžeme se prostě snažit o naplňování těch cílů, které vlastně platí pro Českou republiku jako stejně jako pro každou evropskou zemi a stejně jako pro každou zemi na světě. Můžeme se prostě snažit o to, aby byly prohlášeny jaksi nové národní parky nebo nové přírodní rezervace a tak dále, dokonce i tady v Čechách. No, asi mě teď nenapadá nějaký třetí krok, ale asi takhle bych to řekl. Jo, já řeknu tři konkrétní věci. A první je prostě zbavit se fosilních paliv, prostě uhlí, ropy, plynu. To je první věc, jako první krok. Druhý tak je prostě nahradit, hodit HDP do koše a nahradit toho nějakým jako indikátorem, který bude reálně jako vypovídat o té společnosti, bude vypovídat o ní víc, a to i včetně prostě třeba stavu biodiverzity a tak podobně. A třetí bude teda řekne snížení pracovní doby. Vlastně vlastně jako obecně nějaké jako sociální hnutí nebo hnutí pracujících dlouho už nezvedlo otázku vlastně délky práce a myslím, že je čas vlastně začít bavit o tom, jak zkracovat pracovní dobu a jak vlastně nastavit tak, aby se vlastně nemuselo vyrábět tolik a jak vlastně a zároveň jsme měli víc času prostě na to dělat věci, které jsou prospěšnější pro společnost, než hákovat prostě ve fabrikách. Tak já vám děkuju. A máme tady další dotaz. Proč za, to bude možná spíš na Vítu, ale určitě můžete odpovědět oba. Proč za nejvíce ničivý systém bylo označeno zemědělství? To mě překvapilo. Vždycky jsem slyšela o spalování fosilních paliv a pěstování hospodářských zvířat po případě oděvní průmysl. Je možné to nějak porovnat? No, to zemědělství je ničivý především proto, že ono si vlastně zabírá stále další a další plochy, které jsou právě nezbytné pro přežití prostě těch světových ekosystémů. My pokud chceme vlastně předejít té katastrofě, tomu hromadnému vymírání, tak my prostě té přírodě musíme nechat nějaký prostor. A ten prostor, to je to, co to zemědělství vlastně zabírá. Jo, čili to je jeden aspekt, že se prostě kácí tropický pralesy, přeměňují se na plantáže a na pole, zabírají se stepy, kde prostě do té doby žili třeba lvi, hroši a tak dále a přeměňují se vlastně na pastviny pro hospodářská zvířata, čili to je ten jeden vliv. A pak, co se týče zemědělství třeba u nás, kde už jsme dávno všechny pralesy vymítili, tak je tu hned několik problémů. Problém, který jsem třeba nezmiňoval ještě, je i to samotné hnojení, jo. Když se provozovalo zemědělství před 100 lety, tak se dalo i říci, že vlastně ta zemědělská aktivita měla dokonce i pozitivní jaksi význam nebo efekt na biodiverzitu. Ono třeba v našich zeměpisných šířkách, prostě ve střední Evropě, jedním z nejbohatších ekosystémů jsou luční ekosystémy. A vlastně ty luční ekosystémy se neobejdou bez zásahu člověka. Jo. Čili v podstatě nikde jinde, prostě, teda když mluvím o našich jaksi o zeměpisných šířkách, tak nikde jinde prostě nežilo na jednotku plochu tolik druhů hmyzu, ptáků, rostlin, plazů a všeho možného, jako vlastně na loukách, které vlastně také patří k zemědělství. Nicméně od té doby došlo k obrovským změnám, kdy tím, že se začalo hnojit tak, aby prostě ty výnosy byly čím dál tím větší, tak
Zatímco před 100 lety se louky tradičně kosily dvakrát do roka, což bylo ideální režim pro celou řadu druhů organismů, tak dneska tím, že se hnojí, tak se musí kosit asi 6x do roka. A to je režim, který vyhovuje jenom několika málo druhům jaksi nitrofilních rostlin. A to vlastně vede k ohromnému ochuzování prostě té krajiny. Jo. Pak jsem teda, to už jsem zmiňoval, ty pesticidy, které vlastně, když se to vezmeme, tak vlastně úkolem těch, nebo funkcí těch pesticidů je právě ničit všechno, co by mohlo nějak omezovat ty plodiny, které my tam chceme pěstovat. A prostě čím jsou ty pesticidy dokonalejší, tak tím méně živočichů tam může žít, jaksi. Čili tam ty cíle toho zemědělství jsou vlastně přímém vlastně rozporu s tím, co potřebuje ta divoká příroda. Jo. Čili z těchto důvodů to zemědělství je opravdu nesmírně ničivé. Jo, já bych to jenom podpořil a doplnil, že vlastně si myslím, že zemědělství je hodně podceňované téma a je vlastně i ty dopady třeba jako spotřeby masa nebo spotřeby většiných produktů, tak jsou i něco, co vlastně je, si myslím, v té debatě dost jako podhodnoceno. A souhlasím s tím, co říkal, že to je jako otázka, která jako čeká na nějaké jako výraznější zvednutí zemědělství. Ale je to taky samozřejmě hrozně strašně složitá věc. Dobře, díky. A máme tady další otázku. Jaká je podle vás nejlepší odpověď na námitku, že jsme malá země s malým dopadem a tak u nás nemá smysl řešit dopad na klima? No, že když si třeba když si to stáhnu na emise, čistě já budu jak se říct, toho klimatu, tak přepočtu třeba na počet obyvatel, tak Česká republika z toho vychází hodně špatně, že my vlastně máme na 10 tun a patříme jako nejhorším státům v rámci Evropské unie, z hlediska jako emisní uhlíkové náročnosti. A byť jsme prostě malý stát, tak jakoby ten náš příspěvek je jakože významný, z hlediska jako na počet obyvatel. A takže bych to jako problematizoval už to, že jsme nějak jako ne tak jako výrazně znečišťovatel. A druhá věc je, že pořád my jsme jako velká jako ekonomika a jsme součást nějakých jako větších celků, které vlastně jako ty naše kroky a ta naše nějaká jako politika a to tak jako výrazným způsobem ovlivňuje. A často vlastně se v tom kontextu hovoří například o tom, že jako a co bude dělat Čína, prostě Spojené státy, Indie a tak podobně, ale my jako máme i nástroje vlastně jak tyhle věci řešit i třeba z Evropské unie a v rámci Evropské unie se v současnosti řeší a diskutuje, hovoří se nejspíš nějak navrhovat na to uhlíkové dovozní clo, které vlastně jakoby zatížilo jako dovoz uhlíkově náročných jako spotřeby vlastně a statků vlastně do Evropské unie a to jsou jako nástroje, jakými my nebo jakými jako Česká republika a jakými prostě Evropa tak může jako ovlivňovat vlastně tu globální politiku, takže my v tom jako malý hráč nejsme. A navíc, kdyby si každý řekl, že každý z těch států řekl, že je prostě malý a že to mají dělat ti další a my ne, tak asi víme, jak by to dopadlo. No. Špatně. Přesně tak, no. Tady je taky věc, že pokud my chceme říkat ostatním státům a apelovat na ně, aby teda snižovali své emise, nebo stejně tak, aby prostě chránili svoje tropické pralesy a mysleli na přírodu, tak tady ten apel nebude mít naprosto žádnou váhu, pokud nebudeme my sami dělat to též, a pokud my nepůjdeme příkladem a nebudeme sami ve své zemi, ve svých krajích prostě snižovat emise a stejně tak
prostě vytvářet prostor pro divokou přírodu. Pokud my sami nebudeme příkladem, tak ani ty naše apely a výzvy nebudou mít naprosto žádnou váhu. Tak já děkuju. A teď bych na vás možná měla vlastní dotaz, když se ještě vrátím k té problematice populačního zlomu a nutnosti určitého ekonomického růstu v chudších zemích, tak řekla bych, že se to neobejde bez směřování k určité konvergenci s konzumem nebo s potřebou v těch bohatých zemích. To znamená, my se tady budeme muset poněkud uskromnit, aby se mohli oni povznést. A teď, jak se vypořádat s celkem předvídatelnou reakcí populace na tady tyhle ty úvahy? To znamená maltuziánství, sociální darwinismus, rasismus a podobné lahůdky, kterých jsme bohužel v environmentálním tím často svědky. A i širší obyvatelstvo už projevuje tendence vlastně vyhledávat nějakou autoritářskou stabilizaci imperiálního životního stylu, jak o tom píší němečtí autoři Bernd a Wissen ve své loni vydané knize, kterou mimochodem doporučuju. Tak jak byste vlastně navrhovali postupovat, abychom tenhle ten nežádoucí trend co nejvíc omezili? Děkuju. Hodně složitá otázka. Myslím, že asi nedokážu na ní odpovědět úplně přesně. Na začátek řeknu jenom, že ta knížka Imperiální způsob života vyjde v překladu v Neklidu v letošním roce, takže bude letos dostupná i česky a od něj doporučuji taky. Je to jako důležitý koncept podle mě. A k té otázce samotné, jedna z těch jako věcí, jako je samozřejmě je jako v podstatě jasné, že ty jako nějakou jako vizi našeho dalšího rozvoje bude muset, jako jestli máme na této planetě dál nějakým způsobem důstojně a udržitelně přežít, tak budeme tu naši jako vizi rozvoje a dalšího vývoje muset bavit vlastně představit toho, že jako spojitý s jako velkým materiálním rozvojem. Ale zároveň stejně jako myslím, že pořád i ta vize by měla být jako optimistická v tom, že jako že za to dostaneme nějaké jako jiné výhody, prostě například víc volného času, kvalitní veřejné služby, víc třeba a to například rozhodování o vlastních životech, o ekonomice a víc rozhodování o politických věcech, které se dějí ať už v našem okolí nebo v rámci státu. A myslím, že vlastně ten jako nástup vlastně autoritářství a nástup vlastně té jako autoritářské politiky jak do velké míry souvisí s tím, jak se vlastně jako jak ta politika vypadá v současnosti, že oni jako do velké míry rozhodují právě jako korporace, že jako ekonomika má výrazný jako náskok před politikou, že vlastně ty státy nejsou schopni nějakým způsobem bránit a vlastně jako dopadá to na vlastně jako na velkou část lidí, ať už střední třídy nebo těch nejchudších, která potom prostě přestává důvěřovat těm institucím, protože ty instituce nechrání je, ale nechrání jejich zájem, ale chrání zájem vlastně těch nejbohatších. A obrací se vlastně jako k vizi k nějakým jako autoritářům. Takže ta moje odpověď, možná idealistická, nevím, jestli správná a nevím, jestli to jako nedopadne špatně, to myslím, že dneska asi nikdo z nás nemůže říct, ale je prostě postavit vizi jako lepšího života, založeného prostě na jiných hodnotách než na materiálním konzumu a s tím spojeným vlastně jako výraznou regulací korporací a výraznou regulací vlivu té ekonomiky na těch jako velkých ekonomických hráčů na životy všech lidí. Takže tohle je jediná podle mě jako odpověď, jak k tomu čelit. No. Jestli to bude stačit, nevím. Já vlastně, co se týče té konvergence prostě mezi chudými a bohatými zeměmi, tak
Zajímavé je, že no, já vyjdu z Pikettyho, jo, protože ten vlastně nám poskytnul asi nejrozsáhlejší empirické studie nerovnosti, tak on vlastně říká v tomhle smyslu docela optimistickou věc, že podle těch dat se zdá, že k té konvergenci skutečně dochází, že tam skutečně začíná směřovat ten vývoj tím směrem, že teda ty chudé země pozvolna začínají se přibližovat těm vyspělým zemím, což ještě do nedávna nebylo úplně zřejmé. Jo. Čili asi skutečně můžeme tu konvergenci očekávat a musíme v ní doufat. No a co se týče toho, že my se budeme muset uskromnit, tak to je nepochybně pravda. A já si dokonce myslím, že to ani nebude muset být nějaká naše iniciativa, ani to nebude muset být tak, že bychom se my dobrovolně uskromnili, ale ono, to naše uskromnění možná bude výsledek ekonomického vývoje, protože až, jak to říct, tím, že se nesmírně rychle rozvíjí třeba Čína, Indie a další země, které byly ještě donedávna považované za rozvojové a dneska už to jsou v podstatě vyspělé země, tak v těchto zemích bude výrazně narůstat třeba spotřeba masa a potravin a bude se přibližovat té naší spotřebě a tím pádem i ty ceny, dejme tomu potravin, budou na globálním trhu velmi rychle stoupat za nedlouho. A podobně my jsme vlastně dneska zvyklí na to, že máme k dispozici velice levné zboží, když vezmu třeba spotřební elektroniku nebo hračky nebo na prostě z domácí spotřebiče a tak dále, tak my to všechno prostě dovážíme z rozvojových zemí a jsme zvyklí na to, že je to nesmírně levné. Ale ve chvíli, kdy ty rozvojové země nás začnou dohánět, no tak tam začne stoupat také pracovní nebo cena práce a tyhle to zboží nebude už tak levné, jak my jsme zvyklí. Čili skutečně k tomu uskromnění našemu nejspíš dojde a bude k němu muset dojít v důsledku tlaku, které my ani nejsme schopni nějak ovlivnit. A já si myslím, že my prostě bychom hlavně měli být prozíraví, být si vědomi těch trendů, které budou přicházet a například už dneska bychom měli myslet třeba na potravinovou soběstačnost v rámci Evropy například, nebo bychom měli opustit takovej ten donedávna populární jako koncept toho, že prostě co se týče výroby zboží, tak výroba to je něco staromódního, to je něco, co prostě pro nás budou dělat ty rozvojové země, zatímco my se budeme soustředit na rozvoj bankovnictví, finančnictví a terciálního sektoru a že my prostě budeme prodávat to know-how, kdežto prostě tu klasickou výrobu to prostě budou zajišťovat ty rozvojové země, no tak tohle je zřejmě dost jako krátkozraká představa, protože ono to zřejmě přestane platit. Už dneska je zřejmé, že Evropa hospodářsky začíná zaostávat, že právě třeba Čína nás začíná válcovat nejenom jaksi lácí, ale i technologickou úrovni těch výrobků, které vyrábí. Takže my bychom prostě do budoucna měli počítat s tím, že budeme muset se naučit znovu, jak si zajistit si potraviny a umět si prostě vyrábět zboží, které budeme potřebovat. Děkuju. A měla bych asi ještě jednu otázku. Když se tady mluví vlastně o ekonomické transformaci směrem nejen k ekologické udržitelnosti, ale taky ke spravedlivější a demokratičtější společnosti, tak jak se v téhle souvislosti oba díváte na spolupráci ekologického hnutí s takzvaným zeleným kapitálem? A zdůraznila bych, že teď nemyslím firmy, které excelují v greenwashingu a lakování na zeleno, ale skutečně takové, jejichž výroba nebo činnost má ve srovnání s obvyklým provozem skutečně nějaké environmentální benefity. Děkuju. Tak teď nevím, jestli mám začít, ale tak už začnu teda.
No, já se přiznám k tomu, že na tu spolupráci mezi ekologickými hnutími a zeleným kapitálem se dívám v podstatě s nadějí, když rozumím tomu, že to je trošku kacířství, když to takhle řeknu. Ale prostě my tu vidíme, že na jedné straně tady je ten fosilní kapitál, který pravděpodobně financuje různé konzervativní think tanky, který se jaksi i přičiňuje o to, aby tu společnost jaksi zachvacovala ty konspirační teorie, které jsou velmi často právě lakované tak, že v nich vystupují právě ekologové jako to stělesnění zla, jako prostě jakási zelená elita, která nás chce prostě tady spoutat a ovládnout a zničit naši civilizaci a já nevím, co všechno. A já v podstatě vidím i určitou naději v tom, že tady existuje naopak kapitál, který má vlastně zájem na té zelené transformaci. Jo? A dokonce jaksi, nejsou to jenom firmy, které třeba vyrábí díly pro větrné elektrárny nebo solární elektrárny a tak dále, ale dneska už jsou to dokonce třeba i automobilky. Jo? A je to daný tím, že ty automobilky už nalily tolik peněz do té transformace, třeba na tu elektromobilitu, že kdyby se prostě teď ty cíle změnily a ten cíl dekarbonizovat tu ekonomiku by se opustil, tak oni by prostě, pro ně by to byla zmařená investice. Oni už prostě do toho nainvestovali tolik peněz, že už ani sami nechtějí se vrátit, jo? Oni už to nechtějí zastavit. A já si myslím, že je to v podstatě dobře, že bychom si možná neměli bát toho prostě i využívat, jo? Prostě, když to vezmu i trošičku marxisticky, když to bude trošku svérázná interpretace, tak vždycky v každé společnosti existují určité části společnosti, které mají ekonomický zájem na tom, aby se ta společnost posunula vpřed. A stejně tak tu existují segmenty společnosti, které mají enormní zájem, ekonomický zájem na tom, aby tu společnost vrátili nazpátek. A prostě tady ten souboj je prostě nevyhnutelný a i to, že tam právě hrají roli ty protichůdné ekonomické zájmy, to je prostě naprosto zákonitý a myslím si, že bychom se nemuseli tolik bát toho i využívat, protože prostě ten problém je příliš velký na to, aby jsme si hráli na nějakou ideologickou čistotu a nějak to z principu prostě odmítali, protože já v tom vidím spíš určitou naději než rozku. Já si myslím, že to je otázka nastavení pravidel, že vlastně jsem mluvil o té jako větší roli, že když vlastně se bavíme, že by ta transformace měla procházet na nějakém jako čistě tržním principu, nebo to, tak i ten jako zelený kapitál vlastně tady v tom modelu tahá vždycky jako za kratší konec, což už je prostě vidět v tom, co jsem říkal, že v současnosti ty obnovitelné zdroje víceméně nějakým způsobem jako nahrazují tu nadpotřebu, aniž by vlastně docházelo k nějakému jako výraznějšímu útlumu fosilních paliv, nebo prostě a spousta, a řekl vám to třeba Martin Sedlák vlastně z fazu moderní energetiky, tak je třeba zastáncem energetické charty, protože vlastně, což je jako takový nástroj, který jako umožňuje vlastně energetickým firmám na mezinárodním poli vést arbitráže vůči státům, například když se rozhodnou zavést nějakou ekologickou regulaci, například v současnosti RWE žaluje arbitráže Nizozemsko za to, že si dovolili rozhodnout o konci uhlí dřív, prostě v brzkém konci uhlí. A vlastně ten jako argument jako často, nebo třeba ten, co používá ten Martin Sedlák, tak je, že vlastně to, ta energetická charta chrání vlastně i ty obnovitelné zdroje a chrání vlastně jakoby ty investice vlastně to, jenomže vlastně tady v tom jako modelu, čistě vlastně tržním postaveným na tom, tak vždycky i ten zelený kapitál bude prostě pozadu a zároveň mu jako nezáleží na tom zásadním způsobem na tom, aby jako ta transformace proběhla nějakým způsobem spravedlivě. Takže vlastně ta odpověď je, že
nějakou roli zelený kapitál v té transformaci má, ale prostě jako klíčovou, jako bude muset otevřít otázku to, že klíčovou roli v té transformaci bude muset mít prostě veřejný sektor, bude muset mít prostě veřejný sektor. A tam už je jako otázka, jaké pravidla nastaví prostě i možnosti, jaké vlastně jako pravidla a jaké možnosti nastaví, no. A aby prostě to jako není, z mého pohledu, ta transformace není čistě, by neměla být čistě založená na tom, aby jako se jenom vyměnila ta technologie a jenom se, aniž by se nějak to proměnila i jako ty, to mocenské paradigma a to a vlastně vlastnictví těch zdrojů jako takových, ale vlastně, aby, ale měla by proběhnout tak, aby i se ta energetika jako taková demokratizovala, aby vlastně vznikaly třeba nějaké jako družstva, obecně vlastněné obnovitelné zdroje, komunitně vlastněné a podobně a nějakým jako tomhle modelu. A tom jako ten zelený kapitál nějakou roli má, ale měl by mít takovou, jakou mu určí vlastně ta veřejnost a veřejný sektor. A spojenectví, jako to je otázka na to asi, jako jak kdy a jak, na který případ. No. To je asi otázka nějaké strategie. A myslím, že jsme měli směřovat k tomu, aby vlastně tu transformaci vedl a určoval její pravidla veřejný sektor. Tak s tím to zakončím. Výborně. Tak já vám oběma děkuju. A vzhledem k tomu, že to vypadá, že už asi nemáme žádné dotazy z publika, tak bych tu naši dnešní debatu asi pomalinku uzavřela. Všem vám děkuju za účast, to jak diskutérům, tak divákům. No a samozřejmě, pokud vás cokoliv zaujalo, můžete se nám ozvat, ať už do Socialistické solidarity nebo do platformy Reset. A úplně na závěr bych ještě udělala menší reklamu našemu nakladatelství Solidarita, kde najdete spoustu zajímavých titulů, ať už knih, nebo náš časopis. Tak. A to by bylo asi vše. Děkuji vám a krásný večer a pěkný víkend všem.